Házenkáři Rožnova hrají v šedých dresech, hostili v prvním kole českého poháru STM Olomouc. Druholigový tým Hanáku, kterému v minulé sezóně jen těsně unikl postup do vyšší soutěže, byl favoritem utkání. Prvních 10 minut však domácí stačili silnému soupeři vzdorovat. V 11. minutě prohrávali jen o jeden gól 5-6, jenže Olomouc pak šňůrou 5 gólů získala rozhodující náskok. Rožnov vystřídal brankáře, místo Dobijáše nastoupil Charvát, ovšem rozjeté hosty už nic nemohlo zastavit. V 16. minutě sice nejlepší střelec domácích Křenek snížil na 6-10, ovšem ve 20. minutě Rožnov opět prohrával o 7 branek, 6-13. Po brejku Macháčka a gólu Špůrka z pravého křídla se rožnovští házenkáři ještě jednou dostali na rozdíl 5 gólů. Tento první poločas však domácí prohráli 11-17, celé utkání pak 24-32 a v českém poháru končí. Házenkáři Rožnova se především soustředí na svou první sezónu v druhé lize a tento zápas brali spíše jako součást přípravy. Druhá liga začíná 24. září a Rožnovany čeká hned v prvním kole derby s juniorkou Zubří.